Doba, kdy se lidé dovolávali práva na informace, je patrně pryč, protože dnes je to naopak. Média se dovolávají svého práva chrlit na nás takovou spoustu informací, že se v nich člověk ani nedokáže vyznat. Není v lidských silách si všechno přečíst ani poslechnout. Představte si, že by ale existoval počítačový systém, který dokáže analyzovat všechny články, které se každý den publikují po celém světě na internetu. Seznamte se s dnešním hostem. František Vrabel a jeho tým jako jediní na světě vytvořili systém, který to dokáže. Pane Vrábele, já jsem se snažil pochopit, co přesně dělá vaše firma, co je předmětem vaší činnosti. A co jsem dohledal na internetu a v článcích, tak jsem získal pocit, že vy jste schopni zmapovat všechny mediální výstupy na celém světě za den a nějak je analyzovat. Pochopil jsem to správně? Ano, vaše chápání je v principu správné. To děkuju. Moc lidí mě neřeklo, že nechápání je v principu správně, takhle obecně děkuji. Ale když se vrátím k těm médiím, opravdu, já bych nevěřil, že je vůbec možné ani zmapovat, co všechno za den vyjde, natož vůbec zpracovat ten obsah, který to má. A vy jste vymyslel a spolu s vašimi kolegy třeba nějaký algoritmus počítačový, který tohoto je schopen. Tak je to samozřejmě kolektivní dílo. Jsem rád, že mám tak skvělý kolegy, se kterými jsem mohl tu svou vizi nebo ten svůj sen spolu vytvořit. No a není to jenom otázka jednoho algoritmu nebo nějakého souhodu algoritmu, ale museli jsme vytvořit veliký informační systém, který to bude schopen zrealizovat. Takže ten systém začíná tím, že vybírá nebo vyhledává ty nové zdroje informací, pokračuje s tím, že potom si stahuje neustále ty informace a dokáže pochopit, o čem ty informace, o čem ty články, ty dokumenty jsou, a potom s ním dá pracovat. Mě to nesmírně zajímá, abych se u toho s dovolím trošičku zdržel. Takže na začátku jsou nějací softwaroví roboti, kteří neustále brouzdají internetem a hledají jakékoliv zdroje informací. Nebo tam je parametr, že to musí být nějaké oficiální médium, nebo jak to máte definované? Ten parametr je jediný a to je ten, aby ta informace měla charakter článku. Takže blogy do toho spadají? Blogy do toho spadají. Spadají do toho samozřejmě zpravodajské portály, blogy, různé webové stránky, které patří vládním a nevládním institucím, univerzitám, think tankům, neziskovkám a také firmám, které publikují obsah, který má charakter zpráv. Nejdeme po obsahu, který vychází, ze sociálních sítí. Takže Facebook necháváte úplně stranou. Facebook necháváme stranou a to nás nechává jako v duševním zdraví. Tak dobře, nejdřív tedy jsou ti vaši programátoři, kteří cestují světovým internetem a sají všechny informace. Na to nastupuje nějaký další robot, který pochopí, o čem to je. Ano. Jak to funguje? Jenom nějak obecně. Určitě se vás na to třeba příbuzní někdy ptají a vy jim to vysvětlujete, tak jestli by šlo takovouhle obecnou formulaci použít? Tak to naše, snažíme se postupovat tak, jak pracuje náš mozek. A to znamená, že my se snažíme analyzovat, pochopit psanou informaci. A psaná informace vždycky je v jazyku, takže využíváme jazyk a využíváme jeho morfologii, význam slov a kontext. Takže to řešení není o klíčových slovech, tak jak si to většina z nás dovede představit, protože máme tu zkušenost s Googlem a jinde. Ale ta naše technologie je, řekl bych, o úroveň výš nebo o 2 úrovně výš než ta, která je nějak běžně veřejnosti známa. Kolik jazyků umí váš systém? Pracujeme ve 12 jazycích, z toho je 11 těch velkých světových. Samozřejmě všechny ty velké západoevropské a potom pracujeme také v ruštině, arabštině, korejštině, japonštině, čínštině. Kolik je na světě firm, které to dokáží tak jako vy? No, my pořádně nevíme o žádné jiné firmy, která by to dokázala. Jedna moje studentka se mě ptala takovým pochybovačným tónem, jako jestli si fakt myslím, že přibývá informací, nebo že přibylo informací proti době, kdy nefungovalo internet. Vy byste na to mohli mít tvrdá data. Co mám takové studence odpovědět? Přibývá informací? Informací přibývá, ale otázka je, kolik přibývá znalostí. Těch znalostí přibývá také, ale přibývá jich daleko méně, než kolik přibývá dat. A myslím si, že podstatná část toho nárůstu těch dat, která má lidstvo k dispozici, nebo které jsou na internetu. A samozřejmě internet je ten hlavní, je ta hlavní platforma, kde ty informace jsou, nebo ta data jsou k dispozici, tak se hodně váže k videím a k fotkám, které, jak postupuje jejich zvyšující se rozlišení, tak tam je hodně toho. Nakonec je hodně schováno té datové kapacity nebo toho datového obsahu. Jednoho dne se František Vrabel rozhodl, že využije sílu svých firemních počítačových systémů, aby namísto komerčních informací zaměřili pozornost na články a texty, které se věnují veřejným záležitostem. Když se všude kolem tolik hovoří o tom, jak kdo koho dezinformuje, kdo lže a kdo si vymýšlí, proč nevyužít objektivních dat a nezjistit, jak to s těmi dezinformacemi doopravdy je? Takhle bych si říkal, prýma jsem nějaký politik, který chce nějak ovládat veřejné mínění a řeknu si, prýma, tihle jsou bezpeční, ti si dělají biznis, ti mě nezajímají, ale já jsem na vás narazil v médiích, když jsem četl, že sledujete dezinformace a jak právě třeba Rusko dezinformuje svět. To vám asi nikdo nezadal, anebo zadal a je to spiklenecká teorie, jak svět jede proti sobě. Ne, nezadal nám to, tak nebyla to naše vlastní iniciativa. Já jsem vždycky se zajímal o ty mezinárodní politiku. A pak jste si jednoho dne teda řekl, a mě by to zajímalo, jak to s těma Rusama je. Všichni říkají, tyhle informace mě přijdou divný, tak já si to, mám na to nástroje, tak já si to zjistím. Takhle to bylo? Tak zjednodušeně ano. Ten náš systém totiž má široký záběr, jako kdybychom sledovali všechno. A on v uvozovkách jako všechno ví, respektive všechno ví, o čem se píše. A vy si takhle zadáte, já bych chtěl vědět, ping, a on vám to tady vyjede. Víceméně ano. Fakt to je? No, a je to i takhle rychle, že to jede jako v reálném čase? V oblasti těch rizik na ty podniky, tak to rychle je. Ten systém jsme jako soustředili, zaměřili, ten reflektor jsme zúžili, ten záběr jsme zúžili. A tam jsme schopni právě to dělat v reálném čase, což je naše obrovská výhoda. V reálném čase myšleno, že každých 10 minut vytvoříme nový model, který předestřeme těm našim zákazníkům a týká se milionů firem, takže to je jako mimořádně mocný ten systém. No takže mě jako občas něco zajímalo, tak jsem takový člověk zvídavý, tak protože jeden z těch našich výstupů toho systému je, že děláme také sentiment analýzu, že jsme schopni rozpoznat, v jakém sentimentu, v jakém tónu jsou ta daná témata, regiony, lidé, firmy prezentovány v těch médiích. Tak a zajímala mě a trápila mě to, co Rusové udělali s Ukrajinou, anexe Krymu a ta válka na východě Ukrajiny nebo ruská agrese. Tak jsem se na to díval z různých stran. A ty odpovědi, jak jste se mě ptali, jestli je to tak jednoduché, že člověk zmáčkne a hnedka to dostane, tak tehdy, to je před 3-4 lety, tak jsme ještě neměli ten systém tak pokročilý a trvalo to docela dlouho, že abyste dostali ten výsledek, tak to třeba trvalo týden. Tak těch dat je skutečně obrovské množství. Takže jsem po tom týdnu jako čekání, tak jsem dostal ten graf, který mě otevřel oči a vlastně jsem uviděl to, že Rusové, potvrdila se tam moje hypotéza, že když jsem sloužil na vojně jako základák, tak vím, že zorganizovat takovouhle velkou akci jako anexe Krymu, to není otázka dnů nebo týdnů, ale že se to prostě připravuje dlouhé měsíce, případně roky dopředu. A vlastně na těch našich datech se to ukázalo, že Rusové začali informačně zpracovávat nebo připravovat tu operaci informačně 2,5 roku před jejím provedením. Tohle je hrozně důležité. Teď neříkáte svůj pocit ani dojem, teď říkáte, co vám ukázala tvrdá data z toho, co se prostě psalo v médiích. Je to tak. To prostě takhle je. A je to prostě tak, nad veškerou pochybnost a jsem schopný to doložit. Ten, kdo by měl ty schopnosti, tak mu dáme dataset 350 milionů anglických mluvících článků, asi 60 nebo 65 milionů ruských a může si to zanalyzovat a potvrdit ty naše výsledky. Účastnil jsem se několika debat, kde mi oponenti říkali, ale prosím tě, to prostě si někdo myslí. Takže jsem No vlastně já nejsem rád, protože to není dobrá zpráva, ale mohu si teda s jistotou říct, že prostě na to máte tvrdá data a že to tak objektivně je. Prostě, kdyby nic, tak součástí války v dnešní době už opravdu je komunikace na plné úrovni a dezinformace. To je nad veškerou pochybnost. A ti kritici, kteří to odmítají, nebo nejsou to jenom ti, kteří by byli tak zavělí v tom směru. Jo, a to nejsou hloupí lidé vůbec. Oni si nedovedou si představit, jako nejsou schopni, jako nikdo z nás není schopen, to není jakoby jejich nedostatečnost. Ale nikdo z nás není schopen vytvořit tu mentální reprezentaci stovek milionů článků. No, já to nejsem schopen ani náhodou. Takže a hodnotí ten svět podle toho, podle své vlastní zkušenosti, například to, že jsou schopni rozlišit dezinformaci od informace, že jsou vybaveni kritickým myšlením, ale to není případ všech lidí. Každý tu dezinformaci chápe nějak jinak může, ale hlavně to hodnotí na základě své zkušenosti, toho, co on nebo ona čte. Ale to jsou jednotlivé střípky a ta společnost se skládá ne z toho, co my čteme, nebo z našich názorů nás dvou, ale ten názor české veřejnosti je názor 10,5 milionu lidí. A to nikdo není, to nejsme schopni odvodit od té naší osobní zkušenosti. A po této zkušenosti, když jste si vyhledal ten Krym, jste si řekl, tak to já si na ně dám pozor, já to budu sledovat dál. Je to tak? Je to tak. A chtěl jsem přijít s dalším důkazem, že Rusové jako podvádějí, nebo že vedou ty nepřátelské informační operace vůči nám, teďka myslím jako Západu. A nabídla se taková smutná příležitost, nebo dvě smutné příležitosti, což ta první byla se střelením MH17 letadla civilního nad východní Ukrajinou. Zcela zjevně to bylo uděláno ruským raketovým systémem Buk. A potom následně asi po roce nebo tak byl teroristický útok na ruské civilní letadlo nad Sinají, nad Egyptem. A tam taky bohužel všichni ti lidé zahynuli. Nevinní lidé, byla to tragédie, která byla nečekaná, byla v civilní letectví. Takže ty situace byly, ty události byly svým způsobem velmi podobné. A my jsme srovnali, jak o nich bylo referováno v ruském a světovém tisku to sestření MH17 a ta bomba v tom ruském letadle Metrojet. A viděli jsme naprosto odlišný obrázek. A ten odlišný obrázek spočíval v tom, že zatímco v případě toho teroristického útoku na ruské civilní letadlo Metrojet vlastně ta velká data vypadala velmi podobně, to znamená, že měla odpovídající proporci mezi tím anglickým obsahem a tím ruským, to anglického samozřejmě daleko víc, tak to bylo jako souměrné nebo v relaci. A potom takzvaný ten pattern, jak ty křivky těch dat probíhají, tak ty byly analogické, jako velmi podobné. A vlastně tohle ukazovalo, že jak globální světová média, tak ruská média informovali o té události, o tom sestření Metrojetu objektivně a v ní se nezastíral. Kdežto ta situace s tím MH17 byla naprosto odlišná. Tam byla absolutně disproporční situace ohledně počtu těch článků, kdy zjevně Rusové se snažili co nejvíc před svými vlastními lidmi v ruštině, v tom ruském obsahu, potlačit tu událost, hrát jako downplay, jako hrát více. Nestalo se to, nebo kdo ví, jak to je. Ale že se o tom téměř nepsalo, že se to bylo zatlačeno jako do země. A potom tam vůbec neexistovala žádná ta korelace mezi tím, nebo žádná podobnost toho takzvaného patternu. A ten pattern lidé si můžou představit tak, že ta křivka má nějaký průběh a že tam občas je tam nějaký ten vrchol, tak jako výrazný nárůst počtu článků a ten souvisí s tím, že se třeba objeví černá skřínka nebo že se objeví nějaká informace, že pravděpodobně to se střelili Rusové nebo Ukrajinci, nebo jak Rusové se snažili taky dělat nějaké protiakce. tak když se objevila nová informace, tak ta informace je přebírána těmi zdroji v celé řadě případů po celém světě nebo v Rusku a dojde k tomu vrcholu. Takže tomu rozumíme tím paternem. Takže v případě toho sestření MH17 tam vlastně bylo, jako kdybyste si vypli rádio nebo televizi, tam se jakoby nic nedělo, když to ten svět tím žil. A každá nová důležitá informace byla zohledněna počtu množství těch článků o té události. Zkusme odhlédnout od toho, na jaké straně názorového a zájmového spektra kdo z nás stojí. Pojďme se podívat, jak vlastně funguje současný moderní dezinformační systém. Jaké má mechanismy? Jak se to dělá, pokud někdo chce mást veřejnost podvrženými, nepravdivými či zavádějícími informacemi? Tušíte, já nevím, jak to nazvat, v uvozovkách palebnou sílu těch ruských dezinformačních organizací, jestli to jsou třeba jednotky, desítky dezinformačních webů, nebo jestli to jsou opravdu jako statisíce, miliony článků, které se objevují všude možně. Jak silná je ta informační fronta, nebo ten val, který se hrne směrem k okolnímu světu? Tak možná, že by to chtělo říct, jak ten model těch dezinformací funguje, toho dezinformačního boje funguje. Ono to na těch webových stránkách, na těch zpravodajských portálech, blozích, případně dalších stránkách, které publikují články, tak tam to je klíčová součást toho boje, těch dezinformačních kampaní a tam ty dezinformace ve velké většině začínají. Ale potom ty dezinformace jsou dále diseminovány a multiplikovány, omlouvám se za ty odborné termíny, jako jsou rozšiřovány a nějak zveličovány prostřednictvím sociálních sítí. A tak zatímco na straně těch webových stránek, které přicházejí s tou informací jako prvotně, a to je ten náš fokus a my se právě snažíme odchytit co nejdřív, tak tam těch webů není až tak mnoho. Jsou to řádově desítky. V Česku jste říkal. Takže těch nejtvrdších tak je třeba 20. A potom ten chvost, jakoby to rychle potom klesá, že třeba bychom mohli považovat za dezinformační webu třeba 50, ale jakoby těch 20, jako, nebo první 10 má jako daleko větší váhu než druhá desítka, jako dramaticky to potom klesá. A ve světě jich budou stovky nebo malé tisíce. A spíš tedy stovky. Takže na začátku je poměrně málo těch zdrojů, které je třeba sledovat, nebo těch elementů, které to vypouštějí, těch amplionů. Ale v těch sociálních sítích tam je jiná situace. Tam je to hodně jako zaplaveno těmi takzvanými troly, ať už jako lidmi, anebo roboty. Těm se říká, že boti, s zkratkou od robotu, ale oni nepracují jenom osamoceně, ale pracují v sítích a těm se říká botnety. A v tom Rusové excelují a právě v té, řekl bych, automatické nebo algoritmické manipulaci těch informací nebo dezinformací v tom informačním prostoru. A tam jsou schopni efektivně nebo násobit tu původně vypuštěnou dezinformaci tak, aby ji protlačili do těch hlav těch lidí, toho zájmového státu. Takže když odhlédnu od toho zaměření, dělají to dobře, umí to? No, dělají to bohužel, to dělají výborně nebo skvěle. Konec konců už to mají praxi, to není otázka nějakých posledních let, ale mají v tom praxi po desetiletí. Dezinformace jako pojem, tak vlastně se začal používat ve velkém teprve v KGB, v sovětské tajné policii. To jste nevěděl. Bylo to oddělení Byla tak dezinformace, bylo oddělení KGB, které bylo zaměřeno na černou propagandu. V kterém roce vzniklo, tušíte? Nebo aspoň zhruba? Nevím přesně, ale já si myslím, že se budeme bavit tak nějak kolem roku jako v 50. letech. Tak ta praxe tím pádem je dlouhá. Je dlouhá. Jak to pracuje. A vlastně, protože Rusové jsou skvělí programátoři, ono to není úplně všeobecně známo, jako tak zvenčí to vypadá, že ti Rusové jako kdyby nic neuměli, kromě toho, že vyváží nerostné suroviny, případně bohatství, případně energii a nebo zbraně, tak oni mají, protože byli tradičně jako dobří v matematice a tak v těch přírodních vědách, tak mají výborné programátory. A oni ti programátoři nepracují pro ruské firmy, ale ve velkém pracují pro ty světové firmy, pro americké, ať už v Americe, anebo zpětně v Rusku. A oni jsou excelentní, v tom, jak ty informace, ty dezinformace dokáží šířit tím internetem. A vydám dal příklad jejich skvělé práce. Tak jak byla publikována ta takzvaná Malerova zpráva, která řešila to, zdali prezident Trump před volbami spolupracoval s cizí mocností, což je v Americe, u nás to asi denní trestný čin, to mě zajímalo, jak to dopadlo v České republice. Zajímavě. Ale v Americe je to jako vážný zločin. Tak když ta zpráva byla publikována, tak zdaleka nejčtenějším zprávou, jako videem, reportáží obrazovou, byla zpráva z Russia Today v Americe. Aha. A bylo to dáno tím, že ti Rusové dokázali tak naladit nebo vytvořit takovou, že prostě propojí všechno možného a s tou hlubokou znalostí, jak ten takzvané to SEO funguje, to Search Engine Optimization, optimalizace toho vyhledávače. V tomto případě to byl vyhledávač YouTube, patřící Google, tak ho dokázali prostě jako zmást a Američané se dozvídali o této klíčové zprávě z velké části právě z ruského zdroje, který to pootočil svým směrem. Poslyšte, nebojíte se, že vám tady třeba někdy to náhodou vyhoří, nebo že vám to tady vybuchne, nebo že se něco nedobrého stane, tak jako náhodou, prostě, že vás přejede auto, to se stává. Nemáte teď to obavy někdy? Tak my jsme na horách měli takový, vy jste taky lezli po horách, tak jsme měli takové řečení, že nejhorší smrt je vyděšením a taky tím bych to jako přešel. Dobře. Říkám si, co pro vás znamená, že jste vy vstoupil do médií. Protože vlastně vy najednou nějakou dobu jste ten svět pozoroval, ten mediální, analyzoval a zpracovával, což děláte i nadále, ale teď jste do něj aktivně vstoupil. Nebylo by pro vás pohodlnější v těch médiích vůbec nebýt a jenom se pořád držet zvenku? No, to by bylo nepochybně jednodušší. Ale já jsem považoval za takovou svoji, nechci, aby to působilo jak nadneseně, ale takovou jako občanskou povinnost, jako společenskou odpovědnost jsem cítil, že ty znalosti, které máme, které jsou do značné míry unikátní nebo byly, jsou zcela unikátní. Takže se o ně prostě musíme podělit s tím světem nebo s tím, co nás obklopuje, protože mě Česká republika jako leží na srdci a tady žiju, tak jsem chtěl přispět k něčemu dobrému. Konec konců byl jsem veden tím, to, co řekl třeba Edmund Burke, britský nebo irský tedy státník, kdysi v 18. myslím, století, tak řekl, že aby zvítězilo zlo, tak stačí, když dobří lidé nebudou nic dělat. Takže jsem se rozhodl přispět k té debatě, respektive dávat osvětu lidem, aby si uvědomili, jak skutečně nebezpečné ty dezinformace jsou. Víte, já z těch rozhovorů v Hausbotu vždycky mám na konci radost. Já si moc vážím setkání s vámi, které mě bavilo, ale z toho rozhovoru jako takového vlastně radost nemám. Ale jsem nesmírně rád, že mohl proběhnout, že může zaznít a že se skutečně opírá o fakta, že prostě to není možné svést ze stolu, protože si myslím, že je nesmírně důležité, abychom to, co říkáte, do svých myšlenek dostali. Děkuji za ten pěkný rozhovor, který jsme vedli. Díky moc, buďte zdraví. Naslyšenou.